Dobré odpoledne, vážení diváci. Zdravím vás, je pátek 10. července. Skončilo první čtení elektronické evidence tržeb. Byl to náročný den ve sněmovně. A já se na vás obracím touto netradiční formou, protože za chvíli odlétám za mojí rodinou do zahraničí. V neděli máme rodinnou oslavu a proto nemůžu být přítomen v pořadu Otázka Václava Moravce. Já jsem prosil pana Moravce o nějaký náhradní termín, bohužel mi nebylo vyhověno a pravděpodobně došlo k nějakému nedorozumění mezi naším oddělením PR a Českou televizi, protože mě bylo sděleno, že jediný možný termín je tuto neděli a proto jsem o tom nevěděl, takže se omlouvám a pokud mě ještě někdy pan Moravec pozve do svého pořadu, tak příště určitě rád přijdu. K tým tématům samozřejmě je to řecká krize. Podle mého názoru Řecko nikdy nemělo být členem eurozóny. Eurozóna má být ne politický projekt, ale měnový a hospodářský projekt a proto Řecko tam nikdy nemělo být přijato, protože taky i nečestně plnilo podmínky vstupu. Řecku bylo odpuštěno v roce 2011 100 miliard euro dluhů a tehdy tam byli věřitele banky, pojišťovny a další soukromé subjekty a právě tehdy selhala eurozóna, když vlastně refinancovala tyhle soukromé subjekty a přenesla tyhle lehkomyslně poskytnuté peníze Řecku na daňové poplatníky. A dluh Řecka je neuvěřitelný, je to 313 miliard euro. Tady vidíte to odpuštění a toto je dluh České republiky. A Česká republika má přibližně 60 miliard dluhu a od mého nástupu do funkce mě se podařilo za rok a půl snížit dluh o 20,3 miliardy korun, ale při deficitním rozpočtu si myslím, že je to celkem dobrý výkon. To rozhodování samozřejmě bude velice složité. Já v zásadě odmítám spojování eurozóny s Evropskou unií. My rozhodně se nebudeme podílet na žádné sanaci dluhu Řecka a tu zodpovědnost by měli převzít ty, kteří tam poskytli ty peníze. Tolik k Řecku. Já bych se rád vyjádřil ještě k státní pokladně. Státní pokladna a náš rozpočet 30.6.2015 je přebytkový, máme 22,5 miliardy plus. Je to hlavně díky tomu, že se nám povedlo uvolnit peníze z Bruselu. My jsme tam měli zadržané peníze a myslím si, že i díky profesionalitě našeho auditního orgánu a díky hlavně dalším rezortním ministrům se nám povedlo dostat ty peníze a dostali jsme vlastně o 49 miliard více. Z hlediska výběru daní znovu bych zopakoval, že v roce 2014 jsme vybrali o 30 miliard daní více než v roce 2013. A v roku 2015 vybereme o 20 miliard daní více než v roce 2014. A v roce 2016 plánujeme 46 miliard výběru daní navíc. Takže není pravda, že daně nevybíráme, vybíráme. A taky se nám daří navyšovat výběr daně z příjmu právnických osob i fyzických osob. Problém je trošku z DPH, kde vlastně v rámci toho, že řešíme Prahu, která se stala daňovým rájem a kde kontrola chodila jednou za 200 let, tak máme zadrženou DPH z minulého roku a je tam časový posun, ale i tenhle problém se eliminuje a do konce roku určitě to bude fungovat. Vybrali jsme o 10 miliard sociálního pojištění více. Tak je důležité si vzpomenout, že v rámci koaličních vyjednávání my jsme snižovali DPH. Takže těch 10% na snížení DPH u léku, knih a dětské výživy reprezentuje ročně 4,2 miliardy. Když tomu připočítáme, že jsme vrátili důchodcům slevu na dani za roky 2013 a 2014, tak to je 5,3 miliardy. No a zavedli jsme zvýhodnění daní na druhé a třetí dítě a to je 1,4 miliardy. Taky jsme zavedli školkovné, to je 1 miliarda, když to všechno spočítám, tak je to skoro 12 miliard daní, o které jsme přišli, takže je potřeba to vnímat v
celkovém kontextu. Jak jsem řekl, dluh se nám znížil, státní dluh činil koncem roku 2013 41,2% a k 30.6. je jenom 37,2%. Ohledně rozpočtu to vyjednávání tento rok bude velice náročné. Držíme deficit 70 miliard, ten deficit pro nás je důležitý, my skutečně musíme snižovat deficit, ale zároveň samozřejmě investujeme, navyšujeme investice. Když si vezmeme jenom za minulý rok, obce navýšily de facto investice o 31%, my jsme taky obrovsky navýšili investice a ten hlavní investiční záměr nás čeká příští rok, kde vlastně dynamika investic státu je podstatně větší než privátního sektoru. Výdaje počítáme o 9 miliard vyšší, ale příjmy o 39 miliard vyšší. Takže platí stále strategie snižovat provozní náklady rezortů, investovat a samozřejmě přicházejí ty opatření z hlediska výběru daní, to je kontrolní hlášení od 1. ledna, to je ten náš boj proti karuselovým podvodům, proti té DPH, kterou nám tady někdo ročně nezaplatí ve výši 3 miliard euro, to je skoro deficit. A samozřejmě proběhla ještě debata o státních pojištěncích, tam jsme se domluvili s panem ministrem zdravotnictví, že tentokrát skutečně garantoval, že ty peníze dostanou do platů lékaři, sestřičky a ošetřovatele. Další téma, která byla samozřejmě předmětem celého dnešního dne, je evidence tržeb. Já bych jenom zopakoval ty základní myšlenky. Jde skutečně o prosazení stejných podmínek pro všechny, o fair play, o narovnání podnikatelského prostředí. Není to něco proti živnostníkům, je to návrh zákona, který řeší šedou ekonomiku. A my podle Českého statistického úřadu máme 160 miliard šedé ekonomiky. Miliony našich zaměstnanců v Čechách platí daně každý měsíc a nikdo se jich neptá, jestli chceš zaplatit, nechceš. Strhnou jim to z výplaty a samozřejmě musí platit daně. Poctiví podnikatelé taky platí daně, no a samozřejmě jsou tady nepoctiví, kteří daně neplatí a nejenom, že neplatí DPH, ale oni neplatí sociální pojištění, protože platí vlastně své zaměstnance v hotovosti. Neodvádí zdravotní pojištění a někteří jejich zaměstnanci vlastně berou podporu v nezaměstnanosti. Tudíž oni nás okrádají vlastně 4krát. Nás všechny, to jsou naše peníze. Naše peníze pro dopravní infrastrukturu, do platu lékařů, do platu učitelů a v rámci rozpočtu i na ten hasičský fond, který já podporuji, i na vlastně navýšení ministerstva školství 1,5 miliardy pro učitele, protože budeme mít 30 000 dětí navíc. A další požadavky našich ministrů, které si myslím, že jsou racionální a hospodárné. Elektronická evidence tržeb je skutečně projekt, který funguje i v ostatních zemích. To, že se to u nás zavedlo jako chorvatský model, je sice pravda, ale podobný model zavádí Rakousko, zavádí Belgie, existuje to v Maďarsku, ve Švédsku, takže není to nic neobvyklé a myslím si, že naši občané to znají, když chodí na zahraniční dovolenou a jsou s tím obeznámeni. Co je důležité, že my v rámci tohoto projektu navrhujeme snížit DPH. Snížit DPH u restaurací z 21% na 15%, protože podle našich analýz bychom měli vybrat ročně asi 11 miliard a vybíráme jenom 1,6. A ten rozdíl toho snížení daně znamená asi 400 milionů. No otázka je, jestli se ještě nezamyslet, že bychom možná snížili tu DPH až na 10%, ale to samozřejmě nemám projednáno v rámci koalice, v podstatě na tu úroveň, kde vlastně pravicová vláda pod vedením Kalouska kdysi nám to navýšila z 10 na 15%. Ta debata dnešní ve sněmovně byla skutečně až nechutná a mě strašně mrzí ty osobní útoky a podrazy. A o to víc, že pan Kalousek v roce 2005 hlasoval za registrační pokladny. A toto nejsou registrační pokladny. A tento systém podporuje
všude v Evropě, kde byl zaveden obyvatelstvo. V Chorvatsku to podporuje 90% obyvatelstva. A myslím, že je důležité, aby naši občané, kteří tam chodí na dovolenou, aby se s tím oboznámili a my určitě to budeme propagovat. K tomu Chorvatsku já bych rád ukázal i počet podnikatelů, protože tady opozice tvrdí, že tam zkrachovali tisíce živnostníků a není to pravda. Tady je jasně vidět, a to jsou data z Chorvatského statistického úřadu, který to dává do Eurostatu. A taky Parlamentní institut vyhotovil tuto studii pro jednu opoziční stranu a tady jednoznačně je důkaz, že ten počet podnikatelů se navýšil. Samozřejmě ty, kteří podváděli, tak skončili živnost a založili firmy, protože jim to bylo trapné vlastně zrazu vykázat stovky procent navýšení tržeb. Důležité je samozřejmě to tvrzení, že ten projekt nějakým způsobem monitoruje někoho. Já jsem to ukazoval dneska ve sněmovně, toto je v podstatě účtenka pro zákazníka a pro finanční správu jdou jenom tyto data. To znamená celková tržba, DPH, takže není to pravda a finanční správa nebude mít žádné detaily ohledně spotřeby, konzumace nebo nákupu v obchodě k dispozici. Jenom tržby a ty tržby v podstatě nás zajímají. Poslední téma, jak bylo avizováno panem Moravcem, je spor o novelu zákona o pojišťovnictví. Dneska v podstatě Ministerstvo financí přichází s novým návrhem, který chceme diskutovat v koalici, a to je, že vlastně ty peníze chceme, aby dostali klienti, aby dostali občané, kteří mají životné pojištění. My jsme v rámci koalice se domluvili, že to projednávání zákona čísla 414 přesuneme na září a ten zákon 415 bude dán znovu do rezortního připomínkového řízení. Takže já pevně doufám, že ta uměle vyvolaná aféra, kde samozřejmě byl nesmysl, že já mám nějaké složky, žádné složky nemám, já jsem byl veřejně napaden ve sněmovně, že mám nějaké zájmy, to byla samozřejmě lež a následně jsem jenom se ptal pana Šincla, jakým právem o mě obviňuje, když teda v tisku čtu o něm takovýhle informace. Takže já pevně věřím, že to dá do pořádku a že se ta uklidní ta atmosféra. Takže znovu se omlouvám, že nejsem přítomen, chtěl jsem přijít, ale skutečně pro mě je priorita moje rodina, moje děti a tu oslavu jsem měl plánovat v zahraničí už delší čas. Takže příště, pokud mě Česká televize pozve, tak se budu samozřejmě s předstihem zařídit tak, aby jsem vyhověl. Děkuji a těším se na shledanou.